Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. TTIP, Transatlantické partnerství pro obchod a investice, je smlouva mezi Evropskou unií a Spojenými státy americkými. V důsledku této smlouvy se mají například nadřadit mezinárodní arbitráže národním soudům, což může v důsledku znamenat významné posílení nadnárodních korporací. Proponenti smlouvy zdůrazňují hlavně výhody takového partnerství, ale taktně opomíjí kritické hlasy varující před omezením demokracie. V Evropské unii vznikla iniciativa Stop TTIP, která požaduje zastavení jednání o této dohodě. Petici k zastavení jednání podepsalo do půlky ledna 2015 již 1,25 milionu občanů Evropské unie. V České republice většina obyvatel ani neví, že se nějaká smlouva s popsaným dopadem na obyvatelstvo, respektive na jejich peněženky a občanská práva, chystá. Ilona Švihlíková působí na Vysoké škole mezinárodních a veřejných vztahů v Praze, kde vede katedru politických, společenských věd a ekonomie. Jejím hlavním oborem jsou mezinárodní ekonomické vztahy, různé aspekty globalizace, měnové otázky, energetická bezpečnost a obecně souvislosti mezi ekonomikou a politikou, především tedy daňová problematika. Ladislav Žák byl před rokem 1989 vedoucím oddělení Ústředního výboru Socialistického svazu mládeže. Po roce 1989 vedoucím oddělení UVKSČ a tajemníkem Federální rady KSČS. Dnes je soukromým podnikatelem a členem organizací, jako jsou například INSOL. Europe is the European Organization of Professionals who specialize in insolvency, bankruptcy and business reconstruction and recovery. ČSUZ, Československého ústavu zahraničního a nebo redakčního kolegia, Rasijský humanitární žurnál. Dobrý den. Tak já jsem ráda, že se tady setkáváme nad tématem, které osobně považuji za nesmírně důležité a hodně opomíjené v té české diskuzi, a to je takzvaná dohoda TTIP, což vlastně přeloženo znamená Transatlantické obchodní a investiční partnerství. Já si myslím, že ta dohoda je něco, co v sobě skrývá řadu, módně řečeno, kontroverzních témat, nebo dokonce bych přímo řekla nebezpečných témat. Takže bude možná dobré, když si o nich popovídáme a budou moci posluchači nebo diváci vidět, co považujeme za dobré, nebo naopak před čím bychom varovali. Já jsem samozřejmě také rád, protože mám možnost se s váma setkat po té, co na den poslední podzimní rovnodennosti jsem v Bratislavě, kromě svého vystoupení, tedy byl pověřen jako příslušník české bratislavské menšiny, abych přečetl tedy vaše vystoupení. Takže já jsem přesvědčený o tom, že je o čem mluvit, a pokud ta naše debata by přispěla k tomu, že se o tom začne mluvit víc, tak by to bylo asi to úplně ze všeho nejvíc, jak říká Forrest Gump. Takže já vám dám přednost, povídejte. Tak mi připadá na té TTIP zajímavé spousta věcí, ale jedna z nich, a kterou bych asi začala, je, jak málo se o tom vůbec mluví. Jo? Ono se to bere, nebo se to často prezentuje jako nějaká obyčejná dohoda, kterých se prostě uzavírají desítky, a jako něco, o čem vlastně občané ani nemusí moc vědět, jako nějaká technikálie, jako technická věc, kterou prostě vyřeší pár odborníků. Přitom už se vůbec neuvádí, že pokud by byla uzavřena, tak ta TTIP se stane vlastně největší obchodní investiční dohodou světa, protože bude zahrnovat více než 800 milionů lidí, což už myslím, že teda stojí za zmínku. A také se neuvádí, že může, myslím, že v českém prostředí se neuvádí, kde ty diskuze se docela žhaví, se neuvádí, že může obsahovat řadu velmi sporných klauzul, ať už se to týká, asi se o tom budeme bavit, prostě toho, jakým způsobem mohou nadnárodní korporace žalovat státy, otázky ekologických práv, sociálních samozřejmě. A já si myslím, že ta dohoda má i docela silný geopolitický rozměr, takže je tam, myslím, takový celý vějíř věcí, o kterém je potřeba mluvit, a myslím, že je nutný dát to do té debaty. A fascinuje mě to v souvislosti s tím českým prostředím, který se hodně zaobírá margináliema.
To znamená, že máme tendenci se jako věnovat tomu, co kde, kdy prezident řekl, neřekl, což jsou věci, které vlastně nemají žádný větší reálný dopad, ale jako tohle to, co skutečně by mohlo masivně ovlivnit naše životy, tak to se víceméně ignoruje, nebo se to prostě bere jako něco, co tak se to udělá, prostě to tak nějak projde a vliv nebude žádný. No. To je věc, která mě jako dost znepokojuje. Ta neschopnost odlišit, nebo neochota možná odlišit, to, co je opravdu důležitý od věcí, který má nějaký jenom deklarativní charakter. Já bych pokládal za signifikantní, že vlastně žádná z politických stran nemá vyhraněný názor, s výjimkou teda ODS, která to podporuje. Dokonce i TOP 09 je v tom, bych opatrná nebo nejednoznačná. Samozřejmě Piráti a Zelení tedy jsou jednoznačně proti, ale o ostatních stranách se dá říct, že v zásadě nemají teda formulovaný názor nebo politiku vůči tyhle připravované smlouvy. Ku podivu, ani europoslanci v zásadě se nevyjadřují jako nějaký celek s nějakým doporučením nebo něco takového. Občas zazní nějaký hlas, jmenuji tomu od Jana Kellera. Nedávno se vyjádřil předseda poslanců, tedy sociální demokracie Poc, který teda řekl, že se mu to moc nelíbí, ale jinak ta debata je i v rámci té politické scény v zásadě nulová. Já si myslím, jestli to částečně není tím, že si neuvědomují, co tam je v té dohodě, co v ní může být, a částečně, že mi je to prostě jedno, a nebo že doufají, že to je taková ta koloniální mentalita, že se to prostě stejně ty velké otázky řeší někde jinde, tak co bychom se tím zabývali jako my na téhle úrovni. Možná KSČM bude mít nějaký asi negativní postoj, bych taky očekávala, že tam asi nebude pozitivní, když nevím, jestli na to mají přímo stanovisko. No a u sociální demokracie jsem teda zatím zaznamenala víceméně názory pozitivní, že třeba Drulák se vyjádřil teda jednoznačně pro, a já konec konců jsem se zúčastnila jednoho setkání na ministerstvu zahraničních věcí, kde řada lidí předkládala velmi jako kritický názory k té dohodě TTIP, a ať už to byla geopolitika nebo prostě právě třeba sociální práva a tak dále a tak dále. A všechno to utnul minister zahraničí, který prostě řekl, no ale to je naše transatlantická vazba. A měl vymalováno a v tu chvíli bylo po diskuzi a bylo hotovo. Takže myslím si, že by to chtělo přece jenom trošku větší rozbor, než jako to odbít tím, že je to naše transatlantická vazba jako nějaký svérázný druh povinnosti vůči Spojeným státům. Ale já bych to bral dokonce jako legitimní, protože Češi nejsou proslulí jako dobrý spojenec, že jo, to já bych to i přijal, protestoval bych proti tomu, ale jako stanovisko bych to přijal. Budíš, přišli s tím Spojené státy, jsou v tom iniciativní, jsou to naši kamarádi, my budeme podporovat. Kdyby, toto beru jako minimalistický stanovisko, můžu s ním nesouhlasit, ale je to něco, co je vnesený do toho veřejného prostoru jako názor. Ale my dneska vlastně ten názor, ty politické reprezentace nemáme. To pokládám za velmi nešťastný. Na druhou stranu je pravda, že asi málo kdo z nich to viděl. Takže. A nebo je to ani nezajímá. To znamená, že to je věc, kterou zase jakoby odsouvají dál. Je to zajímavé i v té souvislosti, že ta dohoda vyvolává poměrně velký občanský odpor jak ve Spojených státech, tak teda především v Evropě, kde tu máme možnost tak nějak sledovat trošku víc zblízka. Já se účastním té české platformy, která se snaží nacházet tomu informace a trošku to šířit mezi lid, protože říkám, těch informací příliš mnoho není. A je zajímavý, že jednak ten odpor je poměrně velký a netýká se jenom jedné země, třeba tak Německo je v tomhle docela agilní a netýká se jenom toho Německa. A co mi přišlo zajímavé je, že v každé zemi rezonují trošku jiná témata, jako by s tou dohodou byly spojeny jiný typ obav. Tak třeba v Německu je to ta doložka investor stát a arbitrážní klauzule, ve Velké Británii je to obava, že ta dohoda může zničit veřejný sektor, především zdravotnictví. Jinde to je zase otázka autorských práv, to samozřejmě za to se hodně zasazuje pirátská strana, jinde samozřejmě nějaké obavy ekologické, sociální. No, takže je to takový jakoby zajímavý mix a bude asi zvláštní pozorovat, jestli třeba ta česká pozice k tomu taky vyprofiluje nějaké své specifické stanovisko, nebo jestli naopak půjme jakoby celý ten vějíř těch kritických bodů, které dneska se objevují.
Já jsem včera viděl po 153. černé barony. A já se obávám, že vlastně ta hluboká nedůvěra, kterou Češi, Moravané a Slezané chovají vůbec k institucím jakýhokoliv druhu, aby nevyústila v to přesvědčení, že teď my bychom se zase nějak domluvili. Že? Vyslovuje teda vojín Machář nebo desátník Macháček prostě mu generálovi, že kdyby přišel imperialistický hrdlořez, takže oni se nějak domluví. Já mám tu obavu, že ta smlouva může mít takové následky, že už se prostě potom nedohodneme. To prostě přinese změnu stavu. Ta změna stavu bude fixovaná, já jediný fixovaná mocí, kterou, bych řekl, my neznáme v Evropě, protože ta Evropa přece jenom, ať chceme nebo nechceme, tak my přeběhneme dvě údolí a jsme trošičku jiné jurisdikci, kde můžeme prostě to, co jsme ještě včera nemohli říkat za jedněma hranicema, jako říkat v těch jiných hranicích. Je to sice čím dál tím horší, ale pokud bychom se dostali do této jurisdikce tohoto typu, tak se obávám, že tahle ta svoboda by tady skončila. To je to, proč já jsem, nebo proti, proč já prostě nesouhlasím s tím, pokládám tu smlouvu za zbytečnou. Možná zbytečnou jak pro koho. Já si myslím, že tady budou bezesporu síly, které na té smlouvě mají obrovský zájem a proto na to taky tak strašně tlačí. Třeba zajímavé je, že tu smlouvu iniciovaly Spojené státy, nebyla z iniciace Evropské unie, a oni zároveň provozují něco podobného na druhé straně svých hranic, to znamená nejen na tom Atlantiku, ale na tom Pacifiku, kde vlastně dojednávají tu transpacifickou smlouvu. Tam teda je víc partnerů, tam je třeba Japonsko, Austrálie a Chile, Vietnam a další země, ale ten obsah je víceméně podobný. A nedávno jsem četla jednu z analýz Paula Krugmana, který se právě pozastavoval nad tím, jak moc ta obchodní komora americká klade důraz právě na uzavření těch smluv, že to prostě chápe jako absolutní prioritu, jako na prvním místě, jako prostě úkol, který musí být co nejdřív dovršen. A on tam tomu ironicky poznamenává, že mu to připomíná tlak na to, aby si zase někdo mohl urvat nějakou rentu, buď teda z nějakých autorských práv, nebo prostě z nějakého monopolizovaného postavení. Je docela, a Krugman je samozřejmě člověk, který je známý odborník na mezinárodní ekonomii, tak to bylo docela pozoruhodné číst, jak on se k tomu staví z tohohle hlediska poměrně negativně. Já jsem v tom bratislavském vystoupení akcentoval to, že Spojené státy jsou v tomhle smyslu vlastně jenom politický pláštík velkých korporací. Provozují to zhruba 100 let, umí to. A z toho pohledu je Evropa vlastně zcela bezbranná. Já jsem tam hovořil o tom, že kdyby za mnou přišla stará babička, jestli má podepsat tedy tuto smlouvu s rozhodčí doložkou, s nějakým prostě kvalifikovaným investorem, tak bych k tomu asi neradil, protože si myslím, že ta asymetrie těch partnerů, to znamená Evropské unie, historická, faktická, je příliš velká na to, než aby to mohlo dopadnout dobře. To znamená, jediný, kdo, jenom se k tomu vrátím, myslím dobře v tom smyslu, že smlouva se uzavírá proto, aby byla výhodná pro obě strany. Já prostě tu výhodu pro Evropu nevidím. Výhodný to bude prostě pro velký korporace, proto je to podle mě dělaný a ten, kdo musí prohrát, jsou evropský státy. Možná neprohraje Evropská unie nebo Evropská komise, ale to si myslím, že je dneska natolik od evropských států odtržená instituce, že to nám nevadí. A evropské státy prohrají zcela jistě. Tohle není vlastně jenom intuitivní pocit, protože dneska už máme nějaké předběžné analýzy, které se snaží ten dopad TTIP, i když neznáme detaily, nejsou dojednány, kvantifikovat. A ona, i když komise se chtěla ohánět něčím jako hodně optimistickým, jsou takové ty klasické řeči, jak to vytvoří spoustu pracovních míst, což mě vždycky baví jako ekonoma, protože volný obchod tady není o to, aby
tvořil pracovní stát, jako vůbec není účel, tak i v takových těch relativně optimistických studiích si prostě spočítal, že ten nárůst HDP bude minimální a že samozřejmě to bude mít značný dopad na obchod. Jo? No vlastně Evropská unie dneska je velice provázané území, ten vnitroobchod je poměrně značný a ve chvíli, kdyby navázala intenzivní nebo zintenzivně na své vztahy s USA, tak samozřejmě ten vnitroobchod bude podstatně menší. To znamená, že vlastně ta smlouva s TTIP přispěje ještě k větší dezintegraci Evropské unie, což si myslím, že jako je pozoruhodný z téhletý úrovně něco takového uzavírat. To zaskládá tu otázku, proč to vlastně teda evropské elity prosazují, nebo proč vůbec se podílejí na těch ujednáváních, protože jakoby najít jako zcela kriticky prostě, nemusím ani se na to dělat nějak ideologicky, najít nějaký jako kladný bod, který to jako zásadně prospěje Evropě, je podle mě jako téměř nemožný. Když se na to podívám jako čistě z ekonomického hlediska, tak ta představa, že jako evropské firmy nějakým zásadnějším způsobem uspějí na americkém trhu, že to prostě bude mít nějaký dlouhodobý ekonomický dopad, to si myslím, že jako do značné míry zcestná, protože už dneska ty překážky jsou minimální. Jo? To jako představa, že snížím cla o nějaký 2% body, že to prostě nějakým zásadním způsobem přispěje, to těžko. Já v tomhle smyslu posloužím historkou z let, které nikdo snad z přítomných nepamatuje. Když jsem se stal na podzim roku 64 Jiskrou, tak jsme měli vedoucí, byla hrozně stará, se nám zdála, byla asi 17 a říkala nám, děti, Jiskry, žijeme v Evropě. Západní Evropa je řízena Spojenými státy a východní Evropa, to jsme i my, je řízená Sovětským svazem. Tak to je a z toho budeme vycházet. Takže bude to na podzim 51 let, ale já jsem v zásadě za ta léta neschledal, přestože jsem slyšel spoustu řečí, dokonce si dovolím říct i keců, tak že by tomu bylo jinak. Došlo před 25 lety k nějakému drobnému posunu, jako kde je východ a kde je západ. Pořád to nemáme ještě mnohý z nás jako vyjasněný, že k tomu posunu došlo. No a já mám ten pocit, že instituce a elity toho, čemu my říkáme Západ nebo Západní Evropa, tak jsou americké. Já jsem přesvědčen o tom a konec konců naznačuje to celý proces vzniku vlastně Evropské unie, tak zejména v těch počátcích, ty instituce, které vznikly, vznikly vysloveně z popudu Spojených států, a protože Spojené státy potřebovaly v prvních dvou kolech nějak úspěšně dolarizovat Evropu. Takže já si myslím, že my bychom si měli uvědomit, že vlastně ti, kteří jsou pro, tak jsou vlastně pro američtí, ale to platí i pro třeba Německo, většina německých elit má prostě k Americe daleko blíž, než my jsme ochotni si připustit. Já si myslím, že tohle je hodně relevantní argument a bude ještě jasnější, kdyby si za jednotlivé státy a třeba Evropská unie jako celek jako definovala nějaký svůj zájem, to už teda národní, nebo to, tam by tam ten kontrast musel být dobře vidět, ale skutečně jako by ty elity jako moc nezajímá to, co dělají občané, to jako není žádný velký objev, ale myslím, že u téhle té dohody to bude jako pěkně vidět, že se skutečně jako by rozkryje to zákulisí, není to moc hezký, jako když se na to člověk takovým způsobem podívá. Já za jednu z největších hrozeb té dohody považuji tu doložku investor-stát, to čemu se říká ten dispute settlement, to znamená to vyjednávání sporů mezi investory a státy, což je taková velká móda, to čím dá tím víc používat. A zase v té České republice se objevil argument, že vlastně naše dohoda investiční se Spojenými státy je tak strašná, že jakákoliv jiná úprava, třeba právě v rámci TTIP, už může být jenom lepší. Jo, je to takový zajímavý argument, ale je fakt, že právě tahle ta doložka investor stát asi vyvolává možná ty největší emoce, když se hovoří o TTIP a ty důvody, proč vlastně se postavit proti, tak velmi často je to právě tohle, protože už máme taky nějaké zkušenosti. Ta doložka už se používá, ona byla hodně silně zakotvená v dohodě NAFTA, že jo, mezi Mexikem, Kanadou a Spojenými státy. Takže už můžeme říct, máme to zhodnocení a vidíme, jako, jakými způsoby ty korporace žalují tamhle Ekvádor, že jo, tam Austrálii a jakých obrovských odškodnění se tím způsobem domáhají.
Ale hlavně je to principiální zásah do nějaký suverenity, teď neříkám státní nebo evropský, ale prostě do suverenity ty společnosti rozhodovat si o tom, jaké jsou prostě její zájmy. Pokud Evropa tvrdí, ono už teď, musím říct, že v poslední době dost se kolem toho mlčí, že tu existuje nějaký princip subsidiarity, tak takováhle dohoda, kdy vás vlastně může žalovat jakýkoliv investor, který nabyl pocit, že prostě vy svým rozhodnutím o vysušení obecního rybníka jste prostě ho zbavila možnosti zisku, ani ne zisku, ano, možnosti zisku, jo, budoucího. To potom může žalovat kdokoliv, kohokoliv, a když ani nevíte, před kým se to má soudit, což z toho skutečně teda jasné není, ale víme jenom jedno, že to nebudou soudy, tak potom je asi obtížné se nějakým způsobem prostě za tuhle tu smlouvu postavit. Pro mě je to vůbec jako nepřijatelný, nejenom z hlediska těch částek, jo, to je nějaká pragmatická finanční úvaha, ale i vůbec právě říkáte ten princip, jo, to, že tady prostě může přijít soukromý aktér a domáhat se změny veřejného rozhodnutí toho, co bylo prostě uděláno v rámci nějakých normálních demokratických institucí, se rozhodli, že úpravu něčeho chtějí mít jinou. A já si myslím, že to úplně zase ukazuje, co ten, čemu ten systém vede. Že? Ten zisk je úplně jako primární hodnota těch národních korporací. Že? To se ještě netýká těch domácích investorů, se týká těch zahraničních. Že? Zisk prostě na prvním místě, jako to, co se jako lidé dohodnou, jejich vlastní uspořádání, to je irrelevantní, že to nesmí prostě poškozovat zisk, navíc teda v procesu, který má charakter soukromého práva a vlastně se vyhýbá té základní soudní moci, která by nějakým způsobem fungovala. A ukazuje se, že pro ty korporace je to samozřejmě strašně atraktivní. Oni na té doložce trvají, bezesporu na ní trvat budou a používá se čím dál víc. Dokonce i Economist už psal, že je to jako vážná hrozba pro vůbec nějaké samostatné fungování státu. Ale já si myslím, že to jako zase ukazuje, jak ten systém dneska funguje velmi dobře, že jako ten zisk je prostě ten prvotní princip a ta demokracie vlastně překáží. Jo, a je potřeba prostě jí zmenšit, sešněrovat nebo jí učinit vlastně, jakože to bude slovo, za kterým nebude žádný obsah, jo, protože ve chvíli, kdy jako můžete volit nějakou svou reprezentaci, dobře, to jako nechme, ale ona nemá žádný manévrovací prostor, je vlastně sešněrována řadou smluv tohohle typu a pravidel, tak jsou to vlastně jenom loutky, nic víc. Ale dobře, mluvme o demokracii, ale to jakýkoliv způsob prostě vlády lidí, jakýkoliv způsob prostě ovládání veřejného prostoru je podřízený tomu, že se nesmí narušit možný budoucí zisk kohokoliv, koho jsme nikdy neviděli. To je další záležitost, prostě, že najednou přijde, teď řeknu, ze San Francisca prostě přípis do Mladý Boleslavy, že prostě tak, jak Mladá Boleslav utlačuje automobilku, že prostě jim to třeba v něčem brání, nebo že oni to chtěli koupit a cokoliv, prostě těch takových věcí se vymýšlí dnes a denně. Když máte ty právníky, oni se zaplatí samozřejmě. Tak. Zase, když vemu statistiku, protože to je jako statistiky můj obor, tak americké korporace nikdy žádný spor neprohrály. To už taky něco říká. Do čeho bychom se to teda případně hrnuli? Tak to nevím. To si myslím, že aspoň někdo někde by prohrát mohl, ale pokud ne, tak... Ne, ještě nikdy. Byla o tom i debata vlastně s polským expertem, kteří mají toto centrum a sbírají příklady vlastně z celého světa. A Česká republika, jak máme tu úžasnou smlouvu, jak už jsme se o ní bavili, tak Česká republika patří mezi nejžalovanější země z toho hlediska. Na prvních místech jsou latinskoamerické, ty aspoň nějakým způsobem teda vzdorují a my jsme na krásné třetí pozici. Takže jako nestačí, že máme velmi servilní politiku vůči Spojeným státům, ještě patříme k té třetí nejžalovanější zemi. No. Ale ono nejde jenom o tohle, i když to už je samostatně velké téma, ale vůbec i o ty jako dopady toho obchodu, jak se pořád jako zvýrazní, co ten volný obchod všechno přinese. Já jsem hovořila o tom, že očekávat, že volný obchod jako nechává vzniknout nová pracovní místa, je minimálně naivní. To prostě takhle nefunguje. Naopak, většinou, když se propojují prostory, tak prostě dochází k racionálnímu, jako, že prostě ty firmy se různě spojují a propouští se a tak. Ale ta další obava nebo takový další kritický moment se hodně týká toho, že ve Spojených státech a Evropské unii jsou prostě jiné standardy.
jiné standardy v oblasti ekologie, samozřejmě i sociální, a to taky zbuzuje značné obavy, protože asi se nedá úplně očekávat, že když Spojené státy to iniciovaly, že budou nějak zvlášť toužit po tom, aby si převzali ty evropské standardy, které jsou v řadě oblastí, asi ne ve všech, ale v řadě oblastí prostě na vyšší úrovni než USA. Tak to jsem zase slyšel. Já nevím, jestli je to pravda, že řekli, že ne. Prostě to je celkem tam jako známá záležitost, že prostě tam by to musel schválit kongres a že se nedá předpokládat, že oni by měnili svoje standardy kvůli nějaký smlouvě, takže... Takže očekává, že to bude Evropská unie, která je změní. Jo, protože když hovoří, tam jde o to, o čem se vlastně jedná v rámci té smlouvy. Kromě té doložky investor stát, tak už dneska ten obchod mezi Evropskou unií a Spojenými státy jako je velmi intenzivní, otevřený. Jo. Ty celní bariéry tam jsou, ale jsou poměrně malé, jako, taky jsou obě dvě ty, jo, jak EU, tak Spojené státy v rámci Světové obchodní organizace, tak tam nejsou prostě nějak velké celní bariéry, tak tam jako přínos očekávat těžko. Hlavně jednal byste kvůli celním bariérám několik let takhle komplikovaně o smlouvě, to přece nedává žádný smysl. Takže tam musí být nějaký ty necelní, a to jsou právě ty odlišní standardy. Jo. To je pod pojmem necelní překážka nebo netarifní, to je jedno. Tam se vejde ledař, co různý odlišní certifikace a další. Jo, a to je právě jakoby ta velká skupina, která prostě je jasně, ta Evropská unie je někde jinde, než ty Spojené státy v tom ohledu. Já se zase vrátím k tomu, co jsem říkal už té Bratislavě. Té misi v Evropě musíme položit otázku, jestli nám vlastně ta obrana, a co to vlastně bráníme, když to odmítneme. Protože naše reprezentace nás nechrání. Z nějakého důvodu, znovu opakuju, mě je motivace celý řady prostě prohlášení, politiky, toho, jak nás informují o nejrůznějších věcech, prostě zahalená tajemstvím, že jsem přesvědčen o tom, že prostě spoustu věcí se dá říct naprosto jednoduše, jasně a třeba negativně, prostě nemůžeme, ale... Takhle přece nejsme natolik hloupí, že bychom nebyli schopní rozeznat, že ti lidé, kteří k nám hovoří, prostě nechtějí říct pravdu, když nebudu chtít použít výrazu, že lžou. Jo. Takže nerozumím tomu, je to hra podle mého názoru, pokud si ho můžu dovolit, tak jde o to, že v zásadě Evropa je dlouhodobě závislá na Spojených státech. Závislá je proto, protože jestli existuje nějaké území, které je něčím pořádně prosáklé, tak prostě Evropa je prosáklá dolarem. A my máme obrovský, obrovský strach z toho, že se s tím dolarem může něco stát. A toto je věc, na základě které ty Spojené státy Evropu prostě podle mě docela dokonale ovládají, protože euro podle mého názoru, a nejsem odborník, ale ten základní kurz, kterým jsem prošel, mi říká, že to je prostě parodie na měnu, že to prostě měna není, je to politický projekt, kterým se teda platí, ale myslím si, že to, do čeho se chtějí pustit, nebo už se pustili, to znamená to kvantitativní uvolňování, prostě neskončí dobře. A můj názor je, že ani euro neskončí dobře, řekl bych, v dohledném čase. A proto jde o nadvládu, o fixaci nadvlády dolaru nad Evropou prostě na další období. Pojistit si skutečnost, do které jsme se dostali, a jiný smysl v tom nevidím, protože ekonomický smysl to nemá, mocenský smysl to má a potom to má smysl teda samozřejmě finanční. Já si myslím, že už jenom to, že s tím přišly Spojené státy a že Evropská unie vlastně nebyla schopná víceméně sformulovat nějakou svoji třeba kritickou pozici k tomu,
mě to ukazuje, že pořád platí ta břežinského teze, že prostě Evropa je vazal Spojených států. Já mám obavy, že se to projevuje i jinde, třeba právě v otázce Ukrajiny. Myslím, že ta vazalská pozice jako Evropské unie je teda... A já jsem přesvědčený, já se omlouvám, že teď skáču, že to s tím přímo souvisí, protože odtržení, vlastně připoutání Evropské unie k Americe musí znamenat roztržení prostě Evropské unie a Ruska, nebo přesně těch teritorií. Dejme tam, zůstane tam jedna trubka, nebo dvě, asi už jenom jedna zůstane, teda Nord Stream, byť dneska zpráva Gazpromu říká, že se nebude rozšiřovat, to znamená tahle trubka. Zůstane, z ní si bude bratr Němec, jako ostatní budou jezdit do Istanbulu a Ukrajina prostě se stane, jak bych to řekl, takovým tím zlomem, zhrouceným státem, který bude zabezpečovat to, že vlastně ty tradiční vztahy směrem na východ se rozervou. Z druhé strany zase Spojený státy podobnou smlouvu, o to jste říkala, prostě si budou snažit ovládnout druhou stranu, vlastně, to znamená ten tichooceánský region. A Číňan, bratr, se snaží udělat si svůj rybníček v Indickém oceánu. To je naprosto zřetelný, má tam konkurenci samozřejmě v Indii, ale to je úplně jiný pohled na svět. Ono, když se už člověk podívám na ty země, se kterými Spojené státy vyjednávají tu dohodu pacifickou, no, tak je vidět, tak dělá takový srpek kolem Číny prostě. Jo. Oni úplně jako přesně obklíčují. Takže jako vnímat, že to je geopolitická záležitost, je podle mě jako důležitý. Jo. Není to prostě ani technikálie a už vůbec ne jenom ekonomická technikálie, ale má to i svoje geopolitické aspekty a opravdu si myslím, že je to směřované k tomu otrhnout Evropu intenzivně od Ruska, i když samozřejmě to absolutně není v evropském zájmu, ale už jsme se o tom bavili, evropské elity prostě nevnímají to, co je jejich zájmem, protože se považují za takový ty lepší, že jo, právě napojený na ty Spojené státy, ať už penězma, nebo tomu věří, to už konec konců jakoby jedno, ale je důležité tyhle ty věci vnímat taky, no, a vnímat ten kontext, protože prostě ať tu navrhoval kdokoliv tu asociační smlouvu s Ukrajinou, to přece musel vědět, jako k čemu to může vést v zemi, která je rozervaná dlouhodobě ve strašném sociálním stavu, ovládána oligarchy, jo, to jsou prostě elementární věci. Můžeme asi uvažovat o nějaké jako hlouposti, ale já se obávám, že tam byl spíš jednoznačný záměr, spíš než hloupost. My se dostali trošku od dohody TTIP, ale ty souvislosti se, myslím, nabízí. Ale to je, ale totiž konec konců to samé, co jsme si asi společně vyhodnotili ve vztahu k ty smlouvě, kterou jsme předhodili Ukrajincům, tak to též platí o tom vyjednávání o TTIP. My přece nemůžeme věřit, že ti lidé, kteří stojí v čele Evropy, jsou tak hloupí. No, můžeme věřit, že jsou hodně hloupí, že jsou ochotní postavit se do prázdné ulice, takhle se chytit prostě za lokty a dělat čelo průvodu, jako, a myslet si, že to nikdo neví, jo, je to napováženou, jo, zavání to skoro diagnózou, ale přesto přece nemůžeme věřit a spolehat se na to, že jsou tak strašně hloupí, že by prostě to, co je jim předkládáno, a znamená to vlastně jakoukoliv ztrátu jejich moci. Ohrožení, ano. Jejich jurisdikce se stanou prostě naprosto prázdným pojmem, než místo Německa třeba budeme sousedit s rabstvím Siemens. Že? Jo? Po případě v nějakým konzorciu s nějakou americkou firmou, že? Třeba General Electric. Že? Mm-hmm. To by bylo krásný, to bylo krásný nádherný, sousedství. No, největší nadnárodní korporace, ano. Jako GE Siemens. To by byl hezký soused. Ježišmar, ta dystopie už teda jako v tuhle chvíli, ale jako není tak daleko. No. Nevím, jestli nám pomůže. Ale když přece obchodní republiky byly v historii, no, jasně, v historii lidstva jako velmi frekventovaný. Dneska jako už jako většina, spousta korporací už je větší než národní stát, že jo, mají větší aktiva než nějaká HDP České republiky, že jo, to je úplně téměř zanedbatelná cifra v tomhle ohledu. No. A je to děsivý prostě, jako, je to něco, s čím se jako úplně nehodlám smířit, když ten svět jako vidím v tomhle ohledu
a taky když se člověk trošku ponoří do mezinárodní ekonomie, tak ho tak vidět musí, pokud teda není slepý a nechce být slepý. Jo. Ale pořád ještě doufám, že je možnost tím jakoby něco udělat. Přece jenom ten, jako ten odpor tady proti tomu je. Ještě ty lidi nejsou úplně utlumený a ještě nejsou úplně v té fázi, kdyby se všichni chtěli ubavit k smrti, ale je to napovážno, je to vážná situace. No, ubavit. Já si vzpomínám, když jsem navštívil po pádu železné opony Norimberg, tak jsem bydlel právě v ubytovně Siemensu a tam byl časopis podnikový Siemens a tam bylo, že v příštím čísle vyjde neuvěřitelná věc a že všichni se musí těšit na to, co vyjde, protože samozřejmě to bylo starší číslo, tak tam to číslo, co bylo avizované, a uprostřed byl plakát. A uprostřed toho plakátu byl veliký míč, na kterém bylo ku podivu napsáno Siemens. A pod ním byla řada rozzářených tváří. A pod tím byl nápis: pracovníci firmy Siemens hází nafukovacím míčem. Tak jsem na to koukal a říkal jsem si, no tohle to by ROH, prostě jako to by je vynesli v zubech. Jo. Takže ona stojí otázka, nakolik se ten člověk, který pracuje 30 let u Siemensu, cítí víc zaměstnancem Siemensu než Němcem. Zvláště si je to Turek, že jo? Mm-hmm. Ta lojalita k těm firmám na západě je něco úplně jiný. A když jsem byl v 89. u Renaultu, tak mi vysvětlovali, jakou obrovskou váhu má pro zaměstnance, že se posune na parkovišti o řadu dopředu. Mm-hmm. Že to má hodnotu prostě až jakoby dostat třeba 13. plat. Že to jsou věci možná, že od té doby zmoudřeli, ale řekl bych, ta firemní lojalita na západě je něco úplně jiného než... Myslíte, že to ještě pořád trvá, ty situaci, kdy se ty pracovníci mění? Tak dneska je tam 3,5 milionů zaměstnaných ve Francii, tak já si myslím, že nikoli věk. Jo? Ale víte, jak je to většinou... smlouvy, které jsou uzavírané, tak vycházejí z předpokladů, které už tady nejsou. Že? Hmm. To je jako, války jsou připravované, že všichni se chystáme na tu minulou. Že? Hmm. A to dává i naději, ale do budoucna ovšem. Jo? Určitě, jako ne, to já bych byl hrozně nerad, abych jako... Já si myslím, že se to neuzavře. Jestli... Já to doufám. A jako nestavíme asi jen na tom občanském odporu, i když já myslím, že je naprosto klíčový, protože se spojují lidi z různých zemí a vidíte prostě, jakým způsobem uvažují Francouzi, Italové, Němci, Holanďané, a taky se o nich můžeme hodně naučit, protože u nás pořád ta občanská společnost je taková docela, no, chtělo by to trošku větší pozbuzení a větší organizovanost. A Američané na to říkám, že občanská společnost je parodie na lid. Jo, no, já to slovo taky, jako, používá se to, no, ale vždycky si vybavím i jiné konotace, to je pravda, já vím, no. Ale přece jenom, jako, trošku tam, jako, nějaký pohyb je. Američané na to hodně tlačí, oni bezesporu budou chtít, aby to bylo, než Barack Obama odejde do dějin, že jo, jemu bude končit druhé období, no, a taky bude hodně záležet na tom, co se vlastně dozvíme, protože prozatím to bylo tak, že spousta těch informací byla tajných, nebo vlastně se jenom kuse něco otajnilo. Mě třeba pobavilo minulý rok, otajnili nějakou takovou tu základní preambuli, nějaká základní východiska, jako pod tlakem prostě velkým. No, pár stránek to má. Bylo to chvilku potom, protože ještě v té Bratislavě se říkalo, že to nikdy nikdo neviděl. A potom nějak, že to prostě půjčilo jenom s baterkou někomu ve sklepě v Bruselu, jo, a že jich je asi 10 jenom těch lidí, co musí jít s baterkou pod mě. A ostatní vůbec ani nemají šanci. Takže to jako s velkou slávou otajnili. A když jsem se na to podívala, četla jsem si to, tak no, tam vlastně nebylo vůbec nic. No, to bylo velmi obecný, to byly nějaký velmi obecní východiska, navíc teda vnitřně rozporný, protože někdy se tam mluvilo jenom o obchodu a pak zase o investicích, v tom ta dohoda obsahuje obojí. Takže ten materiál pro mě neměl vůbec žádnou hodnotu a přesto se s ním jako dělali takovýhle obrovský tajnosti, jako by tam bylo bůhví, co spočteno, navrženo, uděláno. Tak si říkám, proboha, co potom je jako v těch dalších materiálech, který prostě jsou tajný a který jako těžko je se vůbec někdy. Já si myslím, že bychom měli lidem vysvětlit, že pokud dneska nikdo nerozumí tomu, jak je možný ještě po 8 a 9 letech ve 153. kontrole prostě donutit obec, aby vrátila dotaci a dala 100% navíc,
To je vlastně obdoba toho, takže tohle bude prostě daleko horší, bude to stát víc a že vlastně my ztratíme vliv na svůj veřejný prostor. Toho já bych se držel. Pokud tam toto bude, tak si myslím, že by to mělo být nepřijatelné a pokud to bude přijato, tak se nemůžeme už potom divit. Myslím si, že pokud to bude přijato, víte, jak to bývá, pokud jsou přijaty dokumenty tohohle typu, který mají vlastně, já to řeknu hlavně, totalitní charakter, protože prostě chtějí plně kontrolovat nějakou společnost a neumožnit jí, aby v rámci mechanismů, který si vybrala, zvolila něco jiného, nějakou odlišnou cestu, nebo se nějak zbouřila, takže kdo si prostě tohle vybere, tak potom si koleduje o to nejradikálnější řešení samozřejmě, že? Tyhle ty věci se potom řeší jako už jinak, ale ne v rámci, ani v rámci hlasování, ani v rámci potom nějakých dohod, co potom jako jde úplně jiným způsobem. Oni mají lidi ale taky hodně strachu. Jo? Teď budu pesimistický, protože já jsem se přidal někdy v srpnu k nějaké petici, která požadovala jenom nezávislé vyšetřování havárie toho letadla nad Ukrajinou. Mm-hmm. Už říká havárie, nikdo nic jiného neřekl, že proletěla nějakým deštěm nějakých předmětů, ale to teď nebudu řešit. Spousta lidí to odmítala podepsat s tím, že tam jejich jméno příjmení. Pokud lidi mají obavy z tohodle, tak já mám taky velkou obavu prostě z toho, jestli se ti lidé skutečně dokážou postavit, protože si budou opravdu možná říkat, ono to zas nějak dopadne. A já jsem přesvědčený, že věci se mění prostě skokem. Jo. Takže sice teplota vody stoupá, řekl bych, lineárně, ale ta žába je živá a nejenom je mrtvá. Jo, protože když, nevím, to je biologický pokus, když vaříte žábu, tak prostě žába nevyskočí z vody, kterou ohříváte. Ona prostě najednou zemře. Že ona není schopná poznat při tom pomalým nárůstu teploty, že už je konec. Já si myslím, že tohle je taktika elit typická, jo, postupně zvyšovat, aby potom už byl ten konec. Ale zase na druhou stranu, i když jsem si vědoma toho, jak to je v České republice, já samozřejmě ty petice a tyhle akce znám a vím samozřejmě, že se lidé bojí a no, to by bylo nadlouho, jako hovořit o těch důvodech strachu, někdy reálnějších, někdy méně. Tak my volíme svý věřitele v podstatě, že jo, protože máme přirozený strach, že když nám padne věřitel, tak nám zesplatní úvěr, že? Ale naštěstí to není jenom na nás, jo? Ne, těch zemí jako v rámci EU je víc. Jako kdyby to bylo na České republice, tak bych byla podstatně pesimističtější. Ale přece jenom tam jsou země, které s tím odporem mají docela zkušenost a teď jako čerstvý zkušenosti, že jo? Z Řecka, ze Španělska. Takže kdyby třeba to hlasování probíhalo intenzivněji jako v těch jednotlivých zemích, tak tam ta šance je. No, kdyby to bylo jenom v rámci Evropského parlamentu, tak bych se bála moc, protože tam jako ta koalice socialistů a konzervativců, která pevná, nerozdělná, ať ti půjde o cokoliv, tak ty by to bezesporu schválili, ještě by si mysleli asi, že dělají dobře. Já jsem přesvědčený o tom, že by bylo důležitý vníst do toho veřejného prostoru prostě přirozený nárok, že o takovéhle věci má být referendum. Protože de facto se jedná o takovou změnu poměrů v zemi, že ani vstup do Evropské unie prostě nebyl takovým zásahem. Byť byl podstatným, ale tohle je větší změna. Přesně tak. Ale první věc je právě vůbec seznámit lidi s tím, co ta dohoda může obsahovat a co vlastně může přinést, aby chápali jako něco, co je důležitý, co vůbec jako je politická agenda, občanská agenda, ať to nazveme jakkoliv. Ono, ale samozřejmě se toho bojí, že jo, bruselské elity. Sbírala se petice, Evropská občanská iniciativa, proti, vlastně oni to zarazili s tím, že to vlastně nejde, že to není možný, což jak si vyvolalo zuřivý odpor a sbírá se stejně teda. A už se samozřejmě překročila ta hranice, když pravda v České republice ještě musíme zabrat. Takže... Mně to připadá, že to je podobný, jako když vyhrál Zimmermann největšího Čecha, tak byl vyškrtnutý. Jo? Nesplňoval kritéria. Jaký? Tak asi řekli, že chtěli, by to byla reálná osoba.
Ale jako, já chápu ten příměr, je mi to jasný. No. Když se chce, tak se prostě škrtne. Je Karel IV. Víc legenda? Nebo Karel IV. Teď je to příběh, že jo? Dneska už asi po těch staletích to mohlo zdeformovat do té míry, že to je fakt, no. Takže tohle se dá říct kdykoliv, že to nevyhovuje nějakému kritériu, že? No, vždycky nevyhovuje, obzvláště, když jako by si lidi mohli tomu něco říct, tak se vždycky najde důvod, proč to nevyhovuje. No, že to je příliš expertní, příliš odborné, příliš technické a že prostě dva týmy na ministerstvu práce, na ministerstvu průmyslu a obchodu to vyjednají za nás a co by se občané obtěžovali od svých denodenních starostí. Ale oni ať to technicky vyjednají, když je to v pořádku, protože to jsou technické pravidla, ale ať to potom předloží. Mm. Já si myslím, že mluvit o něčem, co jsme neviděli, je velmi napováženo. Já říkám, pokud vím, a to vím, že mě může žalovat prostě jakákoliv prostě věc, společnost známá, spoza prostě louže, tak prostě se mi to nelíbí. A to ještě jenom, říkám, kdyby kvůli zisku, kdybych jim něco okrat, jo, tak tomu rozumím, ale když tam se hovoří jednoznačně o změnách prostě veřejného, ve veřejném prostoru, které by mohly ohrozit zisky, tak to se mi zdá moc. No, když se podíváme na ty příklady, tak známí jsou Austrálie, že když chtěla změnit to, jak vypadá prostě krabička od cigaret a varovat před tím, že kouření poškozuje zdraví. Známý je případ řady latinskoamerických zemí, třeba ochrana prostě deštných pralesů, že okamžitě konflikty s těžařskýma firmama a tak dále. Tam prostě jako vystupuje jasně, že když se zvýší ten standard ekologických práv nebo sociálních, no tak v tu chvíli, že všechno z toho může jako ohrožovat budoucí zisky, takže mně přijde, že to jakoby chce fixovat ty země opravdu do té pozice toho vazala v případě teda Evropské unie. No, prostě, aby Evropská unie jako neměla nikdy nějakou... A nositele nákladů. A přenést samozřejmě, že ještě z nich vytáhnout, no. Prostě ať platí, že? Když už jako jsou vazalové, tak z nich ještě si vybereme prostě to, co jakoby nám dobrovolně de facto, teda minimálně ty takzvané elity, dobrovolně dají k dispozici, tak si to schrápneme. No, že bychom něco pozitivního taky, jak se říkávalo dříve, co je pozitivního, ano, jako na té slovo. Abychom byli vyvážení, ano, že? Vyvážení, my jsme nevyváželi. Ano. No, já chápu, je pozitivní ten odpor, to, že jakoby už existuje ta evropská síť, kde spolupracují ty lidi, kde se konají akce, šíří materiály, překládá se to, co se ví, co se podařilo prostě zjistit, šíří se ty příklady právě třeba ohledně těch žalob. Jo? To si myslím, že je strašně důležitý, že už to není jenom lokální nebo omezený na stát, ale že právě tyhle ty velký kauzy, velký témata dokážou ukázat, že jako evropský lid není jenom fráze, ale že v některých chvílích dokonce může existovat. Reálně. To si myslím, že je pozitivní. Mně by se ještě víc líbilo, kdyby to bylo spojené, teď to řeknu bošklivě, asi postaru, ale i s hnutím za novou Evropu. Mm-hmm. A to z toho může vykrystalizovat. Kdyby v tom byl i ten pozitivní náboj, že prostě skutečně jako... Jak říkával Gorbačov o tom napravlení tavaliště Putinět, že skutečně tenhle způsob integrace je teda poněkud nešťastný a že bychom to měli zkusit jinak. Že nás přivedl... Opravdu z dola. Ale možná z dola, zprava, zleva, ale prostě jenom ne takhle, protože teď už se skutečně tlačí na pilu, odpovědí, že jo, legendární je, že jo, odpovědí na krizi Evropy je více Evropy, že jo? To je strašná teze, která prostě to vždycky říkám, když umíral Goethe, tak chtěl více světla, že jo. Taky tady nebyl dlouho, že jo. Moc mu to nepomohlo, no, to je pravda. Gorbačov říkal, že jo, když už to bylo opravdu úplně na konci, tak říkal, že odpovědí na krizi socialismu je více socialismu. No tady, když jsem pak slyšel toho Baroze, jak říká, více prostě Evropy. Odpověd je více Evropy, tak jsem si říkal, že to skutečně tudy ne. To nedopadne dobře. No, viděl jsem, jak vlastně ty jihoamerický indiánský kmeny prostě trhají čím dál tím, nebo státy čím dál tím více těch srdcí, že jo, když se jim nedaří, obětují čím dál tím víc těm bohům. Začínají zintenzivňovat ty rituály, o kterých si celá ta léta mysleli, že tu společnost vlastně drží při rozvoji. Taky já, když se na to dívám dneska na tu Evropskou unii, tak to je velmi podobný. Že?
Oni vlastně jo. Bubnujou jako botovice. A oběť, že obětujeme. Ano, Řecko obětujeme, tak, Španělsko tak. Obětujeme, Portugalsko obětujeme, celý jich obětujeme, částečně i Turecko. Obětujeme obě křídla tentokrát. Ano, obě křídla. Nevíme proč, kvůli čemu, ale obětujeme je. Tak. V domění, že jako tím zbudíme nějaký, jako, ono částečně, když se na to člověk dívá i na ty projevy, jo, třeba Draghi, šéf Evropské centrální banky, třeba trošku jako šaman, jo? Ale je tam spousta technických věcí a je tam pořád to klíčové slovo důvěra finančních trhů. Jako jo, mně to přijde, jako kdyby vzýval nějaká božstva, aby jako teda věřila tomu, co dělá Evropská centrální banka, měli tu důvěru finančních trhů. Ale tak já slovník... si myslím, kdo viděl od Boleslava Pruse Fará, jak vystoupil, že jo, ten Herhor a říká, Bůh se zlobí, že jo, protože měli spočítaný, že bude zapět, jako zatmění slunce, že jo, a jak se zatáhlo, že jo, tak vyhráli válku, jo, nebo teda ten politický spor, tak dneska se vynoří nějaký velekněz, že jo, odněkat a vykřikne, křivka klesá, že nikdo neví, co ta křivka znamená, jo. Ale prostě už hrůza z toho, že něco klesá. Jo, je v té evropské civilizaci tak hluboká, že ti jako ani lidé ne, ale spousta těch toho středního managementu je ochotná udělat cokoliv, jo. Aby křivka neklesala, přitom ani neví proč. Já si myslím, že odpovědnost za případné uzavření té transatlantické dohody by měla vláda, pokud by se tady hlasovalo v Národním parlamentu, tak je jasné, že parlament. To nevíme v tuhle chvíli ještě, to nevíme. I když asi budou existovat naštěstí proudy, které budou chtít, aby se hlasovalo v každé zemi, což samozřejmě by dávalo větší šance, že to neprojde. Z toho prozatímního, co já vím, co jsem tak vypozorovala, tak velkou část té agendy má na starosti Ministerstvo průmyslu a obchodu, která se tomu skutečně staví jako k té technikálii, o které není potřeba jako zas tak moc jako debatovat, protože je to zkrátka rozumná a dobrá věc, že jo, pan Mládek měl rozhovor v Právu, kde si pochvaloval, jak to potřebujeme, ty americké trhy jako by asi čekali na český zboží nebo co. A zároveň tam jako chválil tu doložku investor stát, protože údajně bez ní by u nás nikdo neinvestoval. To je taky takový jako zvláštní argument. No a pak je tady Ministerstvo zahraničních věcí, které se vyjádřilo teda u Stipana Zaorálka, že to je transatlantická vazba, náš kamarád Spojené státy, a o tom už se dál jakoby nediskutuje. Koneckonců v zemi, která roky nemá definován svůj národní zájem, mě to až zase tak nepřekvapuje, ale bezesporu jako tihle lidé by měli nést přímou odpovědnost, aspoň teda podle mého názoru. Já se bojím jednoho. Samozřejmě souhlasím s tím, že to bude podle toho, jak se ten schvalovací proces nastaví, tak ta odpovědnost bude dána. Prostě víme velmi dobře, že vést k odpovědnosti vládu nebo parlament je prakticky nemožné. Většinou se vybere nějaká nešťastná oběť, která za to nemůže, třeba jako paní Parkanová. A pak se čeká tak dlouho, až všichni zapomenou, jako kdo to Parkanová byla, dojde k osvobození. Ale parlament asi nelze vést k nějaké odpovědnosti. To už by bylo asi v rámci těch procesů, které jsou přece jenom za hranicema demokracie. No a já se bojím ještě jednoho, že tady bude velmi mocný argument, že kdo je proti transatlantické smlouvě, tak je Putinovec, komunista. Ano. Jo, prostě... Nechci v těchto dnech ten výraz použít, ale ono to bude asi ve veřejném prostoru díl tenhle pořád, takže je to prostě jako nějaký židobolševik, tak jak se prostě používaly tyhle ty výrazy a tak dále a tak dále. No, prostě agent Ruska. Ten tlak bude... Každý, je, ten to černobílý myšlení, tak, buď jdeš s námi, nebo jdeš proti nám. To si myslím, že v českém prostoru takže je to bude častý. Velký, vlastně lidé budou mít velký obavy vlastně se vyslovit. Asi bude skutečně třeba ten příklad z toho zahraničí, že v tom nejsou sami. A teď se omlouvám, zapomněl jsem druhou otázku, pokud jsme ani neodpověděli. Jestli se dá vystoupit z té smlouvy, kdyby se uzavřela. Text neznáme. Neznáme, nevíme. Ale myslím si, že smlouva, ze které se nedá vystoupit, není smlouvou. Že? Já si myslím, že ona bude hodně dělána tak, aby to bylo maximálně... komplikované až do toho, řekněme, nemožné, že tam třeba bude muset být souhlas, že jo, partnera jako Spojených států a tak dále. Ale jak říkám, prostě čím uděláte
jakoby razantnější řešení tohohle typu, tak tím samozřejmě si koledujete o razantnější reakci. Já myslím, že třeba na tom Řecku je to dobře vidět v současné době. Akce vyvolává reakci, jo. To jsou elementární věci, ale nějak to evropské elity v uvozovkách, já jsem skoro zdrávám říkat elity, nechtějí moc chápat. Ale já bych znovu chtěl potrhnout, že já jsem přesvědčený o tom, že evropské elity jsou daleko víc americký, než se nám tady... A to neznamená, že by si neměl uvědomit ta rizika, jo, která pro ně z toho plynou. Jo, jako, už jsme se o tom trošku bavili, že dokud to je vlastně sebe... nedaleko letiště, ze kterého se odlétá, tak bych řekl, že jaksi jejich strach je... A v případě dvojí občanství, že? Tak to je pravda, můžu uvažovat i tímhle způsobem. Já jsem teď četla právě jakou stručnou zprávu z Davosu, že někteří ty chytřejší manažeři hedžových fondů a spekulativní a tak dále si uvědomují, že ta nerovnost, jaká je obrovská, že už jako si zajišťují různá odlehlá místa a letadla, aby se případně uchýlili. Jako jo. Takže je věda, že někteří počítají už i s touto eventualitou. Je to tak? Takže snad si popřejme, aby se ukázalo, že i v Evropě je lid. Ať lid a ne stádo. Přesně tak.